tomto videu si ukážeme, jak tvořit edukační videa s pomocí Canvy pro vzdělávání a chatu GPT. Využijeme dva takové dominantní hráče na trhu, na tom technologickém trhu, ale aby jsme mohli taková edukační videa tvořit, tak je nutné mít Canvu pro vzdělávání nebo nějakou jinou prémiovou verzi Canvy. Prémiová stojí peníze, nicméně my jako učitelé máme možnost získat zdarma. Chce to akorát čestné prohlášení o tom, že jsme učitelé, kde učíme, v jaké škole, razítko, datum. Zatím jsem neměl zkušenost, že by to nevzali, takže prodávám, co mám, nicméně je potřeba to ideálně co nejdřív zařizovat, protože ono to chvíli trvá, než oni to schválí. Tak, chat GPT nebo jiný chatbot, umělé inteligence, ať už Copilot, Gemini, tak ten bude sloužit k tomu, aby nám udělal scénář, kdežto Canva nám bude sloužit k tomu, aby jsme zpracovali výsledné video. Je tam možnost AI hlasu, nebo hlasu umělé inteligence, které dáme text a ona to jak kdyby namluví. A pak s tím dále budeme pracovat. Těch generických hlasů je dneska na internetu velké množství, ale Canva v našem českém jazyce umí pracovat pouze s jedním, což je malinká nevýhoda, ale já věřím, že i s tím si dokážeme poradit. Tak, začal bych tím, že bych se přepl do chatu GPT a napsal bych mu, že bych chtěl natočit nebo vytvořit video, ve kterém se budu zaměřovat na, řekněme, třeba fotosyntézu pro žáky 7. ročníku. Nevím, kdy se to učí, tohle téma jsem si vymyslel, ale věřím, že nám to pro účely demonstrace poslouží. Už nám to něco generuje, ten prompt byl velice jednoduchý. Vytvoř mi text na video o fotosyntéze pro žáky 7. ročníku základní školy. Udělá nám to tady nějaký úvod, potom co to je, jak to funguje, a tak dále. My si tenhle ten text vezmeme, upravíme nebo řekneme, co se nám nelíbí. S chatbotem pracujete stejně jako s kýmkoliv jiným, kdo by pro vás tu práci dělal, takže můžete označit nějakou tu část. Tady jsou takové uvozovky, kliknout na to a on ví, k čemu přesně se odkazujeme, nebo se dá skopírovat, vložit a říct tohle to uprav. Kdybych chtěl něco jiného, tak mu tady napíšu, co chci, změň. Jo, řekl bych, co chci, aby změnil, nebo aby změnil tón, protože se může stát, že třeba bude moc odborný, chcete to mít jednodušší, to všechno s ním potom pořešte. Je potřeba si to přečíst, není to tak, že zadáme jeden prompt a vygeneruje nám to video, to bychom přece jenom nemuseli dělat potom už nic, takže s tímhletím si myslím vystačíme. Tak, já si vezmu tady tenhle ten text, skopíruju si ho, buď to zkratkou Ctrl+C, Command+C, jak jste zvyklí podle toho, jaký máte operační systém, nebo pravým tlačítkem kopírovat. Přepnu se do Canvy, kliknu tady na vytvořit návrh, na tohle fialové tlačítko, zvolím si záložku videa a zvolím si video na šířku, pokud byste nechtěli jiné. Já chci na šířku, aby to bylo takhle široké jako prezentace. Tak. Tím, jak jsme si to vytvořili, tak máme možnost tady pracovat v Canvě, jak kdyby to byl jakýkoliv jiný dokument, ať už prezentace, nebo třeba nějaká infografika, vizuál. A protože chci si prvně nahrát ten zvuk, tak pravděpodobně to tam hned nebudete mít a je potřeba v levém menu sjet tady dolů do aplikací, sjet trošku níž a tady bude více od Canvy a v té více od Canvy bude tady AI Voice. V překladu AI hlas. Když na to kliknete, tak on se vám přidá tady dolů a příště už by tady měl být. Pokud by tady nebyl, zase je možnost kliknout do aplikací, sjet si níže, zvolit si ho a už ho tady máte. Tady je pole, do kterého vložíme text, který jsme si skopírovali. Zvolíme ten hlas. Ahoj, dneska... Zvolíme hlas Elišky a dáme vygenerovat AI hlas. Hlas se nám rovnou vložil do videa, ale zatím tady nemáme vůbec žádné video, to vyřešíme
to vyřešíme pomocí záložky prvky tady nahoře. Pořád jsme v levém menu, druhé od zhora a vyhledáme si tady, co bychom chtěli. Chtěli bychom fotosyntéza. Jasně, já přemýšlím, pojďme trošku od lesa, dáme příroda. Mám tady chybu, protože příroda souvisí s fotosyntézou, tak si tady klikneme na té fotografie, tu nechci, takže když ji nechci, tak na tu danou část můžu kliknout prvým a dát odstranit, nebo můžu dát tady odstranit tady tímhletím košem, tak to odstraním, protože já jsem nechtěl fotografie, já jsem chtěl videa. Tak, je možnost si tady v těch záložkách zvolit, co konkrétně chci, nebo když to vyhledám, tak potom jsou záložky tady videa, grafika, fotografie, zvuk. Takže já bych si vybral videa zobrazit vše a dal bych si tady nějakou, která s tím bude souviset. A zároveň třeba nebude vyloženě dlouhá, ale to se dá zkrátit, to není žádný problém. Tady ten posuvník si můžu posunout, tady nahoře takhle ho chytnu levým tlačítkem, posouvám. To video si samozřejmě zvětším, aby bylo přes celou obrazovku a zkusím si spustit první část videa. Ahoj, dneska se podíváme na jeden z nejdůležitějších přírodních procesů, fotosyntézu. Tohle video se mi nelíbí, čekal jsem, že tady bude těch obrázků, teda více těch snímků zeleně, tak si vyměním jiný obrázek. Tady tenhle ten můžu smazat. Tak. A můžu si zvětšit tenhle ten zase druhý, který se mi třeba bude líbit víc v tom videu. Vezmu posuvník, dám na začátek. Ahoj, dneska se podíváme na jeden z nejdůležitějších přírodních procesů, fotosyntézu. Tak, dojede nám zvuk a máme pořád dlouhé video. Tak je možnost to zkrátit. Tady je posuvník, takže pokud vezmu posuvník, tady tenhle ten dole, tak ho takhle chytnu a posouvám si, dokud nejsem na konci toho videa. Ahoj, dneska se podíváme na jeden z nejdůležitějších přírodních procesů, fotosyntézu. Pokud by se mi stalo, že by ten text byl dlouhý a já bych chtěl prostřihávat různé části nebo různá videa, tak aby z toho vzniklo třeba střihem zajímavější video, tak je možnost si vybrat část, kde to chci střihnout, třeba toho zvuku konkrétně, protože musím rozdělit zvuk, následně můžu rozdělit tu horní část obrazu a nahradit to jiným obrazem, jiným snímkem z galerie, nebo vlastním, pokud mám. Tak vyberu si, kterou část bych chtěl rozdělit, kliknu si tady do toho zvuku dole, tady jsou 3 tečky a je možnost rozdělit zvuk. Jakmile ten zvuk rozdělím, tak je tady možnost i rozdělit úplně stejným způsobem, tak je možnost rozdělit i tu stránku, to video vlastně stránkuje na určitý stránky, takže je možnost rozdělit tu stránku a tady do tohohle videa zase smazat tohle video a nahrát tam třeba jinou část toho videa a zase bych si na konci vzal posuvník a zkrátil bych si to tak, aby to odpovídalo tomu videu. Takže pokud se teďka podívám posuvníkem na začátek a kliknu na tlačítko play, tak se můžu podívat na to video. Ahoj, dneska se podíváme na jeden z nejdůležitějších přírodních procesů, fotosyntézu. A byl tam krátký prostřih na jiné video. Pokud bych mezi ta 2 videa chtěl dát nějaký přechod, aby to nebylo tak tak nepřirozené, jako jsme viděli teďka, tak je možnost tady najet takhle myší doprostřed toho rozdělení a je tady tlačítko přidat přechod. Tak bych mohl kliknout a vybrat si přechod, který si mi líbí. Tenhle ten vypadá dobře, mohl by tam být, tenhle už třeba méně, ale tenhle ten vypadá taky dobře, mohl bych tam pustit tenhle. A když to spustíme, tak uvidíme, jak to bude vypadat. Ahoj, dneska se podíváme na jeden z nejdůležitějších přírodních procesů, fotosyntézu.
A to video už je zase trošilinku jiné. Přidal bych stránku, sjedu si tady dolů, zase AI zvuk, vyberu si další část. A dám to vygenerovat zase Elišku a dám generovat. Tak, mám vygenerováno, ale potřebuju tam dát něco, co souvisí s tou fotosyntézou. Fotosyntéza, kliknu si, napíšu si. A už tady mám nějaké prvky, které budu moct použít. Můžu to různě naskládat, tady dokonce koukám, že jsou i nějaké animace, že můžu využít i takto. A můžu mezi to dát přechod, třeba tenhle ten, když si to pustím. Fotosyntéza je proces, při kterém si rostliny vyrábějí vlastní potravu. Ano, slyšíš správně. Rostliny si umí sami uvařit jídlo a nepotřebují k tomu ani hrnce, ani sporák. Stačí jim slunce, voda a oxid uhličitý. Tak. Tohle bych možná trošku zkrátil, možná bych to v průběhu té tvorby upravil, přečetl bych si, ale jsou tady už na to připravené animace, protože Canva je široce používaný program, takže už jsme schopni dál. Bral bych to, že třeba mám hotovo, tak udělám další snímek. Ale pokud bych potřeboval zkrátit ten text, ale zkrátit ten, tak se taky dá posuvníkem doleva doprava. Voda a oxid uhličitý. Tak. A teďka mě čeká další, jak to funguje. Zkontroloval bych si, skopíroval bych a zase bych nechal vygenerovat a takhle bych pokračoval dál. Až by to video za mě bylo v pořádku, toto smažu. Pokud je video za mě v pořádku, tak je možné jej sdílet, teda jej stáhnout pomocí stisknutí tlačítka sdílet. A buď to si tady dám veřejný odkaz na zobrazení, to znamená, pošlu si ho do mailu, nemusím být přihlášený na školním počítači. V Canvě stačí si otevřít odkaz a můžu ho pustit žákům, nebo si ho stáhnu a tady si zvolím formát, v jakém formátu chci, aby to video bylo. Pokud bych chtěl, aby to bylo video, tak je to MP4. Pokud bych to chtěl jako odkaz na zobrazení, můžu si tady vytvořit odkaz. Vytvořím, skopíruju odkaz. A kdybych teďka dal ten odkaz tady zobrazit, tak se mi zobrazí tohle video. Ahoj, dneska se podíváme na jeden z nejdůležitějších přírodních procesů, fotosyntézu. Fotosyntéza je proces, při kterém si rostliny vyrábějí vlastní potravu. Ano, slyšíš správně, rostliny si umí sami uvařit jídlo a nepotřebují k tomu ani hrnce, ani sporák. Stačí jim slunce, voda a oxid uhličitý. Takže nějak takto by vypadalo to video, které byste si vy nachystali. Ten proces se zdá trošilinku možná složitější na začátek, ale čím více toho uděláte, tím rychleji a efektivněji budete takové materiály tvořit. Samozřejmě ten hlas je generický, ale na druhou stranu mnohdy videa nejsou stvárněná tak, aby se daly použít ve výuce nebo aby nám to usnadnilo práci. Proto si myslím, že i tahleta cesta je určitě k něčemu a třeba to pomůže, abyste se dokázali jednodušeji chystat na své hodiny. Děkuju za zhlédnutí. Pokud máte nějaké dotazy, tak se neváhejte ptát a přeji vám, ať vám materiály jdou od ruky.